Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa uh, a tentokrát to bude, to bude review úplně, ale úplně brand new, úplně novýho čínského sedmičkového premiáku. a to stroje M41D neboli prostě čínský, uh, čínský bulldog. Uh, tenhle ten stroj uh, se dal koupit ve, vyska, uh, ve vyska, vyskakovacích oferkách, který, který skákali, uh, vlastně začali skákat včera, hnedka, hnedka vám to Ukážu, Uh, jedná se o tadyhle ty oferky. Uh, skákalo to různě, mě to vyskočilo po první výhře s desítkou, k to vyskočilo v moment, kdy otevřel hru, takže je to asi na random. Uh, jsou, jsou, tu, dva balíčky, vlastně jenom ten tank, naprosto v základu, bez ničeho, 650 korun, uh, s legendárkou, prémkem, bůh vším za necelých 800. stovek uh, takže na sedmičkový premiák je to samozřejmě docela, docela dost drahý, ale hnedka si vysvětlíme asi proč je ten tank drahý a jestli se vyplatí nebo ne. Uh, je to v podstatě opravdu v úzovkách kopie normálního amerického bulldoga, vidíte, že vizuálně jsou takřka podobný. Uh, akorát tenhle ten tank je nesrovnatelně lepší než bulldog a tenhle ten tank je lepší než dragon a tenhle ten tank je asi, asi jako určitě uh, novej nejlepší tier 7 lehký tank z, z celé hry. Hnedka si Hnedka si vysvětlíme, proč. Podíváme se do hangáru, kde samozřejmě najdeme spoustu, spoustu pěkných parametrů o tomto tanku. A hnedka si vysvětlíme, proč. Um, už tam když se opět podíváte na ty na ty tady, já nevím, bary prostě. Uh, tak je tady hodně zelený. Je tady hodně zelený, což je což je dobrá zpráva. Uh, Tenhle tank disponuje uh, dělem. O ráži 76mm s alfou 170, pozor, ne 160, ne 160 ale 170, normální 76mm a takovýhle děla mají vždycky 160 alfu a e, 200 na Hčku, čínský Bulldog má zvednutou alfu na 170 a dvě, 260 na H, což tady i vidíme. Což je, což je, fakt pěkný, uh, s reloadem 3,5 vteřiny, což je přesně load, který na tom tanku mám, s tím setupem, který tam mám, tak je 2884 je to nejlepší DPM -ko ze všech tier 7 lightů, což je hodně nice. Máte taky nejlepší pene ze všech tier 7 lightů, 160 pene na základním apc což je pěkný, protože jste sedmička, tak mít 160 base pene je pěkný. Zajímavostí je, že máte základní e goldový munice uh, CR. -ka. cr -ka potom mají 220 alfu, teda 220 pene a 145 alfu, tak. Uh, jakože to jsou a AP, APCRka jsou celkově takový známý tím, že prostě lítají rychle, uh, nejrychlejší velocity nábojů ze všech tier 7 lightů, uh, o goldu to bohužel neplatí, ale uh, o těch standardních jo, a hrozně příjemně se s tím střílí. Na větší vzdálenosti ty náboje lítají rychle. Pokud jste viděli včerejší stream s Xerotátou, což uh, bylo přes dvě hodiny gameplay s tímhletím tankem, tak víte, o čem mluvím. Uh, rate of fire a reload už jsem říkal. Gun handling. Uh, aim time je 1.9, uh, tak nějak uprostřed mezi sedmičkovými lightama a disperze 0.3.1, což je trošku, trošku, trošku slabší. Ale kompenzují vám to tady ty hodnoty a to, a to disperze. To znamená, jak se vám to dělo rozměřuje, jak se vám zvětšuje kruh za pohybu při rotaci věže a respektive při rotaci korby a při rotaci věže. Uh, to dílo se skoro nerozměřuje, uh, je to hra se s tím velmi pohodlně. Máte v podstatě pořád doměřeno. Pokud nemáte doměřeno, tak si to velmi rychle dojímíte. A to dělíčko, to dělíčko je, je, fakt sranda. Potom se ukážeme dvě naživo komentované bitvy, tak doufám, že doufám, že ukážu i v tomhle videu demonstraci, jak je tenhle ten stroj extrémně výkonný. Máte 8 stupňů Gandeprese, což je trošku škoda, že nemáte 10, Bulldog má 10, ale asi by jsem chtěl moc, kdyby měl tenhle tank jako 10, 10 stupňů Gandeprese, 8 bohatě stačí. Na některých místech to nestačí, ale, ale 8 stupňů je furt naprosto v pohodě hratelný. A uh, už jenom jako nějaký zajímavý údaje bych rád vypíchl: je, že se velmi rychle otáčíte. Máte nejrykli, nejrychlejší otáčení kom svý osy. Ze všech sedmičkových lightů jste nejlehčí ze sedmičkových lightů. Jezdíte 70, uh, na tu maximálku se dostanete velmi rychle. Jste schopní si ji udržet. Co máte 24, to vám dovoluje odsouvat z velmi nepříjemných pozic a máte, nemáte skoro žádný odpor terénu. Na tvrdém terénu máte třetí nejlepší a na měkkým a středním terénu máte nejmenší odpor terénu. To znamená v praxi, že při zatáčení a celkově při manévrování na všech typech terénu, tak nebudete ztrácet tolik pohyblivost a rychlost, což je obrovský důležitý faktor. Jsou to takové ty hidden statistiky, které nikde ve hře nenajdete, najdete je jenom takhle na nějaký externí statistický stránce. Blitzhangar, když tak odkaz máte v popisu tohohle videa, asi bezpochyby nejlepší blitz vik, vikina. A uh, takže to, uh, to by bylo tohleto. Uh, co teda bohužel nemáte úplně tak dobrý, tak je kamo. Vy jste docela velký, máte druhý, druhý nejhorší kamo uh, za střelby. Třetí nejhorší kamo uh, bez střelby za sedmičkových lajtů. Ale tenhle ten tank prostě není velikostně jako dragon Není to velikostně jako T71 nebo špic. Tohle to je prostě takový hodně, hodně pohyblivý, naprosto papírový metko. Nebo takhle, s tím tankem se dá rád bez problémů jako metko, já s ním hraju jako metko, a, ale máte prostě vlastnosti lighta, což je extrémně příjemný. Uh, už jenom, kdyby to měla být kdy, kdyby to měl být kamo bonus za pohybu, který lightům zůstává stejný za stání i za pohybu, tak to je obrovitánský bonus. Co se pancíře týče, tak ten stroj skoro žádný pancíř nemá v podstatě. Zde papír, vidíte ty čísla, tady je Mantler má 30, za ním je 20 uh, kopulka. Ta kopulka vy jste fakt vysoký. Ta kopulka trefitelná, zpoza nějakých horizontu můžete dostávat do, docela nepříjemně. Uh, ze předu, ze zadu jdete probít hečkama, Takže bacha na to. Čeho jsem si všiml, uh, tak jak máte tady na boku ten Space Armor přes ty pásy, ty, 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 ty side skirts, jak se tomu říká anglicky, tak když třeba ujíždíte od nějakého tanku a mrcasíte se ze strany na stranu, mezi tím, co, co odjíždíte, a nepřítel vám trefí bok pod úhlem, tak díky tomu Space Arboru to dokáže volcinkat. A s tím tankem už jsem několikrát přežil bouncnutí uh, rány, která by mě jinak zabila, jenom díky tomu, že jsem se vygloval a, a nepřítel trefil nějak špatný bok. Není to rozhodně jako, že byste si se mohli dovolit sidescrapovat, to jako absolutně ne, ale je příjemný, že čas od času něco bouncnete, kolikrát teda ani nevíte jako co, ale uh, něco bouncnete, což je, což je určitě příjemný. Uh, to by bylo asi ke statistikám tohoto tanku. Uh, já přemýšlím, jestli bych nějak ještě něco, něco vypíchl, uh, podle mě asi nějak úplně extra ne, takže já se, já se, pomalinku, já se pomalinku přepnu na iPad scénu a dáme si, dvě naživo komentovaný bitvy s tímhle tankem. Ukážeme si vybavení, který tam mám. Uh, ukážeme si statistiky. 41 bitev, 64 vendry, 2100 průměr, což je na Tier 7 Lite si myslím docela pěkný. Co se týče vybavení, vozím tady dvoje opravy a více ten adrenalin. My jsme s Xerotátou, s kterým jsme tenhle ten kupovali, tak jsme přemýšleli a já jsem to i pár bitev vozil, že jsem místo malých oprav vozil zvýšený výkon motoru, pak se dostanete na tu maximálku fakt extrémně rychle, ale jste až tak moc pohybliví, že třeba nejste schopni zatočit. Vy jste tak rychlí, že vy když zatočíte, tak se instantně dostanete do smyku, takže asi doporučuji vozit dvě opravy, i když tolik moduly nedostáváte, tak může se dostat, pokud jste zastánce toho opičí kapek, tak asi why not. Vozím tady double žrádlo, abych boostnul dohled, které je, které je s maximálním setupem 290 metrů. Což vám na sedmičkový to úplně stačí, a pak tu mám vylepšení palivu kvůli pohyblivosti. Máte 65 kousků munice, což se může jevit jako hodně, ale nezapomeňte, že prostě nabíte 3,5 vteřiny. Uh, Doran za minutu to je nějakých. Tady už nejsou rány za minutu, koukám, to nevadí. Uh, nabíte prostě 3,5 vteřiny. Uh, a už se mi stalo, že jsem vystříl třeba 35 nábojů. Takže, uh, bacha na to, bacha na to. Mm, nemějte tam moc zbytečně heček. Nějaký ty tam určitě mějte, protože ty hečka, jak už jsem říkal, normální 76 mm dělo tak má alfu 170, 160, 140, 200, tohle to dílo má 170, 145, 260, hečka 38 mm pene s alfu 260, a reloadem třeba vteřiny je to neskutečný. My jsme včera s Xerotátům nalítli ve dvou na názhorna a dali jsme ho na soustřel, každý dal jednu ránu, takže během čtyř vteřin byl názhorn z full HPček mrtvej. Řekněte mi, který jiný sedmičkový like, tohle to dokáže. Vybavení, Vozím tady samozřejmě nabíják a vylepšený pohonděla a stabík, díky tomu, že ty základní APCR mají velmi vysokou shell velocity. Tak už nejsem nucen tu rychlost nábojů zlepšovat přeplňováním, takže tu mám radši ten vylepšený pohonděla. Abych dotahoval trošku rychlejíc. mám tady vylepšený moduly s dokonalou montáž opravy a pak samozřejmě optiku a engine a častější používání spotřebáků. Uh, k tomu tanku byla v bundlu i legendárka, která se jmenuje Nefrit. Uh, v bitvě mění název tanku na M41 Jade. A je to fakt krásná legendárka, taková nefritově zelená, na boku je drak, má pěknou texturu, bílá střecha. Fakt se mi hodně, hodně se mi líbí. Uh, tak jo, uh, to by bylo takové jako kicání o tom tanku. Já si zapnu kredit boostery a dáme si dvě naživo komentované bitvy. Klasicky Doly jsme dlouho nehráli dole. A uh, já se pokusím teknout kopec. Enemy má T49 a P43 jako pohyblivý tanky. A T49 ještě. A... Má uh, 1390. Uvidím, jestli pojedu na ten kopec sám, tak si to možná rozmyslím. Protože kdyby tam byla ta 49, ona mi může dát hečko za 800 a já pak hrozně moc umřu. Každopádně zkusím, zkusím vyjet na ten hill. Nemusel jsem se tady staknout, nemusel jsem se tady staknout. Tak, ale jsem na pozici, ta 49 na mě chtěl, nechtěl bohužel asi najede. Trefil mi pás, dobrý, trefil mi pás. A já teďka mám nabitý adro, s adrem reload 2,9, je opravdu šíleně nízký a můžu tady zadarmo teďka lupat tu 69. 69 mrtvá, to zahrála úplně tragicky. 32 další pána holení. Tenhle ten tank, uh, Říkejte si o něm, že to je prostě předražený bulldog, že to je stejný jako bulldog, což za prvý není, ten tank není stejný jako bulldog. Uh, většina, většina statistik se od normálního těch tří bulldoga liší, některý docela dost výrazně, ale hlavní důvod, proč pokud jste fanoušek lehkých tanků, tak je zábavnost. Ten stroj je, je, je prostě hrozná sranda. Je z strašná sranda, tím, že ten stroj je zároveň jako fakt dobrý, zároveň fakt pohyblivý, má tady rychlopalný dělat, to jsou jenom faktory, který, který, dělají třeba aspoň v mých očích zábavný tak zábavný. Že já tenhle ten tak můžu i za tu cenovku, která je docela dost vysoká, všema, všema deseti doporučit. Tak tady bohužel nevidím. Co zkusil Banjo na tu horinu, bohužel tam už nebyl. Já bych teďka, já si nejsem jistý, jestli svítím, nechci úplně teknout o toho hoří. Ještě by se mi, ještě budou hodit HPčka. Si počkám asi na tu 49. -ku. A já teďka úplně nevím, nevím co dělat, nevím kde ta horina, nechci tu bytu úplně ještě prodat. Tady mi bude chybět asi gun deprese trošku. To jsem přesně nechtěl tohle. Aspoň vidíme kde, to hori, kde ta hoří je. Doměřím si to. Co? OK, no, tak tohle bylo mega unlucky. Tak, vyři, vy, vyřešeno. Tak skočím na to ty grape. A ještě si tady nastřídím nějaký damage. Díky tomu, že máte tu trošku zvýšenou alfu, těch 170, tak máte docela pěkný vykřičník. Já si teďka nejsem jistý, kolik ten vykřičník přesně protože tohle je první dělo se 170 alfou ve hře a já tu hodnotu nemám naučenou. Ale může se vám stávat, že prostě high rollu to je přes 200, třeba 215 a takový. A dávat jako třeba 180 roli, 200, prostě high roli s tím vysokým reloadem, tak je velmi, velmi příjemný. 2500 damage, první třída, docela pěkně potažená bitva uh, z kopce. Bylo vidět, viděli jste, jak ta bitva byla krátká, ta bitva měla jenom 2,5 minuty a jak jsem se extrémně rychle nastřílel ten damage, tak přesně, přesně o tomhle ten tank je. Přesně o tomhle ten tank je. Dáme si ještě jednu hru. A třeba se povede i ta další. Celkově nějaký, nějaký tipy na tenhle ten stroj, pokud se rozhodnete zainvestovat, uh, rozhodně využívejte tu pohyblivost, využívejte to, že jste jedna z nejpohyblivějších sedmiček. Uh, pokud hrajete v četě, což doporučuji, tenhle ten stroj, ideálně dva takový, anebo tohle a dragon, něco takový, prostě dva, dva nebo tohle to s nějakým jiným lightem v četě, vůbec se nemusíte bát, se třeba sebrat a najet na nějaký sedmi, jiný sedmičkový metko pokud má třeba méně HP nebo jste dva, protože tím, že vy máte opravdu obrovský DPM, skoro 3000, s adrenalinem přes, tři, přes jako, třeba tři půl, tak uh, máte velký potenciál, že si ustřílíte třeba i tank, který má víc HP, jedna v 1 Já kdybych potkal třeba tady Lea, který má o 140 víc HP, a to tam nemá vybavení na HP, tak já bych se ustřílel jedna v 1 díky, to, díky tomu díky tomu Vidíte maximálka z kopce 74, Úplně nádherný bounceu sem enemáckýho čínského bulldoga, nevadí uh, A je taky vidět, jak i za té obrovský rychlosti To dělo máte Pořád relativně doměřený Velmi dobře, velmi dobře se mi s tím Se mi s tím tankem trefují rány za jízdy uh, Jelikož ta stabilizace je fakt slušná Tak i když valíte 50, 60, 70 A třeba například ujíždíte od nějakého tanku, tak vy jste schopni mu dávat rány prostě za a trefovat je, což je, což je hrozně, hrozně moc příjemný. Já tady teďka budu mlátit to Arla, vidíte, že krásný teďka 190 roll. A ten damage padá, padá obrovsky rychle. Tak já bych hrozně rád toho Jada, nepřátelskýho, ale nechci zase dostávat nějaký, nějaký, nějaký rány tamhle od těch tanků vzadu. Tak Panterem 10 nabídnu si, že jo? Detrek má opravy. Respektive teďka už nemá. Black Prince dostal trek, takže já se ho pokusím retreknout, což se mi nepovedlo. A teďka budu asi spamat ty goldy. A teďka přesně přijel moment, kdy já vám ukážu hečka vedle. Jau. Já jsem dostal bídu. Já jsem dostal větší bídu, než jsem, než jsem chtěl. To jsem zahrál velmi špatně tady to, to byl rozhodně misplay. Tam takhle nalítno Tohle to byla špatná hra, Tohle to byla špatná hra Já jsem vám chtěl Já, já jsem byl greed a já jsem vám chtěl ukázat jak, jak silný tady Jak silný jsou hečka tady toho tanku když nalítnete Na nějakýho jinýho sedmičkového lajta A zmlátíte ho Prostě platíte mu za 250 každých pár vteřin Bohužel se mi to vymstilo, dostal jsem tam soustřely uh, ta hra byla hrozně špatně zahraná z mojí strany Ale to je přesně důvod, proč uh, v těle těch recenzích verze 2 nebudou replaye, ale naživo komentované bitvy, protože jste si psali, že chcete ty naživo komentovaní bitvy a asi je pravda, že je zajímavější uh, vidět takový ty jako normální bitvy S stylem, že víte, že i Super Unicum hráč může prostě bitvu prodat jenom protože uspěchá nějaký rozhodnutí v bitvě a je v přepalu a tím pádem tady uvidíte i normální, jakože lidský chyby, který uh, že jo, když jsem do recenzí dával replaye, tak jsem tam dával vždycky ty nejlepší bitvy s tím tankem takhle aspoň první by, by, by to byla v pohodě druhá byla trash takže aspoň aspoň víte, že uh, byla, byla ukázka, jak s tím tankem hrát a jak s tím tankem nehrát takže tak naštěstí teda naš inhalátor tu bitvu vyhrál Což, což je, fajn. Já mám tady 16 damage. Žil jsem, žil jsem docela krátkou dobu, ale i tak jsem druhej na damage, což je, což je docela pěkný. Dám anihilátorově tady ten palec hore. A, a tak, dobrý, tak jo. Tohle to by byl teda čínský bulldog M41D. O, opakuju, pokud, pokud máte volných 700 o, a chcete opravdu extrémně zábavný a výkonný, fakt výkonný tank, jděte do něj. O, s Bulldogem se to nedá porovnávat. Včera na streamu jsem četl komentáře typu, že to je úplně stejný, akorát o 700 dražší. Uh, to prostě není pravda. Um, Rozebírali jsme statistiky. Na začátku videa sami jste mohli vidět, jak si na tom tenhle ten stroj vede statisticky oproti ostatním sedmičkovým lightům. Tohle to jsou teda všechny sedmičkové lighty ve hře. Mám, mám všechny. A asi přímý konkurent je teda uh, Bulldog, protože oba jsou Bulldog, a pak Dragon, což je čínský light a čínský buldok je prostě lepší než, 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 oba tady tanky. Čínský buldok je prostě nejlepší tady z těch tanků, který právě vidíte. Tak jo, já doufám, že se vám tady ta bitva líbila. doufám, že pokud jste nad tím letím tankem přemýšleli, takže vám tohleto video případně, případně pomůže rozhodnout se. včera byl stream, dneska recenze a zítra můžete čekat komentovaný replay. Povedla se mi pěkná hra, takže rozhodně se těšte na zítra, pěkný Emendo, ukázka toho, jak extrémně výkonný ten stroj může být. Nezbývá mi nic jiného, než vám poděkovat za schlínutí tady toho videa. Moc krát děkuji, guys. Pokud se video líbilo, rozhodně hoďte like. Pokud ještě neodebíráte můj kanál, rozhodně odebírejte. Blížíme se 6 tisícům a k 6 tisícům bude fakt vyvoněný speciál, takže na to se rozhodně těšte. Rožniš moc krát poděkovat všem členům tady toho kanálu. Já se guys moc vážím, že podporujete tady tu mou tvorbu. Moje videa mě jak se dotátu. Nebylo by možné dělat tolik kontentu, tolik streamů, tolik videí bez vás, takže moc krát děkuju. Kdybyste i někteří vy nečlenové chtěli podpořit můj kanál, můj tvorbu malou finanční částku a tím se onemknout i zajímavý bonusy pro vás, tak navštivte popis tady toho videa, hnedka první odkaz pro rozkliknutí se dozvíte víc o členství, nebo čekněte moje video přímo o členství. Tak jo, nebudu vás dále tady připravovat o váš drahocený čas, mějte se moc pěkně, uh, kupujte čínskýho bulldoga, protože to mega dobrý tank, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím ahoj.